Dobrý den, nacházíme se v Plzni 4, Plzeň 4 Újezd. Tak, tohle je místní hasičská nádrž neboli rybníček. Můžete se pokochat hezkým pohledem na toto znečištěné prostředí, které my tady lovíme. Vlastně je tady všechno možné, tady vidíte nějaký igelit, nebo co to je? Ano, igelit. Zelený igelit. Tady je banán. Igelit. Tady je banánek v čokoládě, někdo si dal a odhodil. Tak jo. Tamhle vidíte, teda tady vidíte všude, že to je. A nikdo se tady o to nestará. My to tady lovíme skoro každý den. Teda skoro každý týden. tak. A byli bychom rádi, kdyby se místní o to více starali, protože když se sem začnou vypouštět ryby, nebudou moc se sem vypouštět, protože budou tady v znečištěném prostředí. Tyto ryby tady potom umírají a potom jsou mrtví, takže to vypadá, opravdu není to hezký pohled. Jo, není. Tak, jinak vidíte, že je to docela příjemné místo, jenom kdyby to prostě bylo trošku vyčištěné. Takže vás prosíme o to, doufáme, že toto video k tomu bude se nějak mít, aby vy jste se k tomu měli. Tak, děkujeme vám za pozornost, přejeme příjemný zbytek dne. Naschledanou.